Dobrý den, zdravíme vás ze serveru forextester.cz. V tomto videu vám představíme unikátní testovací a simulační program s názvem ForexTester 2. V tomto programu docílíte přesné simulace živých trhů. Můžete si zde jednoduše přehrávat historická data v reálném čase, tyto data obchodovat a testovat zde své automatické systémy. ForexTester 2 je prostředím velice podobný platformy MetaTrader 4 a je nyní nově kompletně v češtině. Jeho překlad jsme zajistili s tvůrci programu forextester.com a jako odměnu na český a slovenský trh přinášíme jedinečnou 10% slevu na nákup tohoto programu. Pojďme se tedy podívat na samotný program. ForexTester 2 se skládá ze dvou hlavních částí: z historického režimu a testovacího režimu. V historickém režimu si připravujeme naše grafy, naše data pro budoucí testování a v testovacím režimu je poté testujeme. My si zde pro ukázku naimportujeme historická data australského dolaru s japonským jenem. Klikneme tedy na australský dolar s japonským jenem a nyní máme možnost aktualizovat ze serveru anebo importovat historii ze souboru. My budeme aktualizovat data ze serveru. Zde si můžeme nastavit datový feed od brokera, my si zde necháme například FX Open a zde je ještě možnost posouvat svíčky o hodiny dopředu anebo hodiny dozadu. Klikneme tedy na aktualizovat ze serveru a v tomto okně máme na výběr stáhnout si pouze část historie, kterou si zvolíme ručně, anebo stáhnout celou historii. My tedy klikneme na stáhnout celou historii a dáme aktualizace. Nyní se nám spouští aktualizace, kdy se importují data ze serveru a později se vykreslí svíčky. Tato aktualizace bude pravděpodobně trvat poněkud déle, protože importujeme celá historická data. Import proběhl úspěšně a nyní máme historická data australského dolaru a japonského jenu v historickém režimu. Proto, abychom s nimi mohli počítat a testovat je v testovacím režimu, musíme vygenerovat tiky. Klikneme tedy na generovat tiky, zvolíme australský dolar, japonský jen a klikneme na generovat. Tato generace už probíhá velice rychle, protože jde jen o převedení dat do testovacího režimu. Nyní se můžeme přesunout tedy do testovacího režimu a otevřeme si náš importovaný měnový pár. My si zde nastavíme naši šablonu, zvolíme si třeba hodinový time frame a zde je prakticky čas pro to, abyste si připravili vaše pracovní prostředí, vložili si potřebné indikátory, nastavili si své strategie, případně vložili kreslící nástroje. To už je na každém traderovi. Jakmile vše budete mít, klikneme na spustit test a nastavíme počáteční datum našeho testování. My si zvolíme například spuštění data od prvního dne v rozsahu, klikneme na začátek testu a nyní je test aktivní a pozastaven. My si jej tedy pustíme automaticky a vidíme, že se nám již graf začal vykreslovat. Zde máme nastaven hodinový time frame, to je time frame našeho grafu a zde si můžeme ovlivňovat čas, který se vykresluje. Takže pokud zde dáme hodinu, tak se nám bude každá svíčka vykreslovat po hodině. My si zde tedy necháme minutu, abychom viděli, jak se svíčka průběžně formuje. Můžeme si test kdykoliv pozastavit a když test pozastavíme, můžeme posouvat svíčku ručně. Takže nyní můžeme jednoduše buď mezerníkem, anebo těmito ikonami posouvat svíčku po svíčce. Dole máme klasický metatraderovský terminál s informacemi o účtě, které si můžeme ovlivňovat. Můžeme si tady v pokynech ovlivňovat výši našeho účtu a klasicky zadávat tržní a čekající pokyny. My si tedy pro ukázku zadáme nějaký tržní pokyn, takže dáme například nákupní. Zde si můžeme stop loss a take profit buď napsat přímo podle ceny, nebo vzít cenu z grafu. Takže tam nastavíme například takové ceny.
a dáme buy. Vidíme, že Forex Tester zohledňuje i spread, konkrétně nyní ve velikosti 3 bodů. A nyní můžeme pustit autoplay anebo opět posouvat svíčku po svíčce. Takže pokud budeme posouvat svíčku po svíčce, tak vidíme, že nyní se nám obchod přehoupl do zisku. A samozřejmě není problém částečně upravovat pozici. Nyní například bych mohl posunout pozici na break-even, případně ji rovnou zavřít, nebo naopak k ní přidat. Když budeme posunovat dále, uvidíme, co se s obchodem stane. A vidíme, že obchod skončil na stop lossu. A můžeme se také podívat do historie účtu, kde vidíme všechny naše proběhlé obchody. Zatím zde tedy máme pouze jeden. Když se podíváme do zobrazit graf zisků, tak zde vidíme celkový stav našeho účtu v grafickém provedení, takže vidíme zde zůstatek, majetek, marži a drawdown, ale zatím máme nedostatek dat, máme zde pouze jeden obchod, takže se nám zde nic dalšího nevykresluje. Samozřejmě, že pokud bychom měli více obchodů, tak by se nám vykreslovala equity křivka podle našich výsledků. To by bylo pro dnešek vše z našeho úvodního videa o simulačním programu Forex Tester 2. Vřele doporučujeme každému si jej vyzkoušet. Přes náš web si můžete stáhnout přímo od tvůrců zkušební verzi zdarma a pokud byste si chtěli Forex Tester 2 pořídit, nabízíme pro český a slovenský trh speciální jedinečnou 10% slevu. Více informací najdete na našem webu.